Vedle mě stojí pan Juraj Jarábek, vidím kšiltovku, vidím oči, vidím roušku a skrývá se pod tou rouškou úsměv? Tak určitě, připravovali jsme se na Plzeň zodpovědně a chceli jsme hlavně odčinit tu prehru so Zlínom doma. A vyšlo nám to, o tom fotbale tým krásný, že jsou prekvapivé výsledky a my jsme se myšli s pokorou. Myslím, že Plzeň naposledy ztratila body minulý rok v prosinci s Teplicami, takže táhali dlouhou šnoru, ale každá série má svůj konec a my jsme rádi, že jsme jim to pokazili. Těch pozitiv na výkonu vašeho týmu najdeme celou řadu. Které byste vypíchl vy, čím vás třeba i překvapili vaši hráči případně? Ale prekvapili ma hlavne dobrou organizáciou, lebo máme kvalitu určite, máme dobrých hráčov, len boli sme nedisciplinovaní v defenzívnej činnosti, dostali sme rýchle góly v Olomouci aj so Zlínom a toho sme sa vystrihali, vychádzali sme z dobrej defenzívy, pripravili sme sa, myslím, že perfektne na Plzeň a hlavne sme dali gól zo štandardnej situácie, čo nám pomohlo. Škoda, v tých breakových situácií sa dalo vyťažiť viacej, lebo tam bolo veľa akcií nedotiahnutých do konca. Ale jsme vděční za 3 body a za vítězstvo v Plzni. Plzeň po pauze nasadila do hry dalšího útočníka. Byl to manévr, který vy jste třeba prorokoval při projevu k týmu v poločase? Ale chystali jsme se na to, tam jsme zareagovali, Bojgel mal hned prvou šancu, tam jsme stáhli jedného z priestoru obranenia pri rohu a hned mal Bojgel šancu, ale boli jsme na to nachystaní, že príde aj druhý vysoký útočník, že budou viacej nakopávať centry do kapsy, čo aj sa potvrdilo. Ale myslím, že okrem tej Bojgelovej šance tam veľa nemali toho. Vrátím se k tomu, co jsme řešili před zápasem. Vaše bilance s panem Gulou 8-2-8. Co vám řekl po zápase? Ale taky je fotbal. Myslím, že na sérii se nehráme, poznáme se dlho. Takže OK, no, já to berem, jako vnímám to a hlavně vnímáme to dnešné vítězstvo velmi pozitivně. Zeptám se jinak, je to třeba... Nebo nechci vám podsouvat, ale není to náhodou vaše nejcennější vítězství vzhledem k rozložení sil a toho, jaké týmy jste v minulosti vedli proti sobě? Ale ano, Plzeň je top tým a samozřejmě my jsme Karvina, ten malý tým, ano, v té české lige hráme čtvrtý rok ligu, takže je to cenné vítězstvo. Minulý rok se nám podarilo doma ještě za Pavla Vrubu remizovat, jak jsem přišel do Karviny a o to je to cennější dneska vítězstvo na pôde Plzni, takže ještě raz vážím si ho velmi. Děkuji.